Tam dneska jak to vždycky zapnul jednou do 3 měsíce a včetl nic z jinýho, nebo jestli to znova začíná hrát. Takže některý se začne pořád mozek. Může mě zabít. Já nemám makro, jo mám. Co dělá ten týpek? Jako v publiku jsou však wavy a v arenách ne. A říkal jsem, že tam všechno. Oh shit, brekula. Snad, že to bylo jedno hrázované, když bylo jedno. Ok, utratím všechno, co jsem tady malé našetřil. Port Bunker. Co to je? Sám zít, kámo, tak si snipat, ty šokvejvy. Kurva. Se nebudu brát ta SMGčka. A? Já si! Takže že mám vzat se rychle. Tak ten bunker, ježiš, na... To se dělá tvrdě, že takhle někdo hraje v publiku, kámo. Aha, on je tady! Momentálně zamknu, nebo co se stalo? Ne, já můžu stavět, já tam nechci... Okej, okay. Easy. Můžu. Tak jak ho mám fightit? Co si tady hodil? Já jsem blok.
Tancuj! Tancuj! Jak 40! Ne, máme SMGčko! Co? Kamu, co jsem zase dostal? Kamo! Kamo, či mě to dál, když držel Ayrtona? Já nemám matra. Protože jak kdyby držel Ayrtona, dostal jsem to 120. Kamo, jak tohle mám rád, neřekni prostě. Typek je fully clueless. Já mám dvě simatra. Ale tam prostě bude čupět. A se farmí crowny v publiku, dobra, nevím, co to je. Co mám dělat, kámo? Říkaj, možná... Podkopareka. To co je zase jako? Tak pojď, jak si to maso! Já nevím, týpek dosáhl ke výkovně v publiku, já mám 200 matra. A dobrý, konec streamu. No tohle dva. Dobrý, bejt proběhnul úspěšně, ježi, já jsem půl. No, vesej, to je pořád, je. Je pořád, tady někdo píše, že právě už odgadá. To vezmu, kámo, mám zlato, jestli to bude stát za hovno. OK, insane. Tak jsem chtěl dostat, ať nemusím vejstit ten můj kanon. Aha, OK. Tady jsou stromy, ježiš. Dělej pí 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 pí. Je ten klop! Co to je za týpka? Tohle jako public, jo? Co to? Já nevím, co jsem dělal proti tomuhle. Týpek to hraje jak vodka, to se prostě... Ještě mi řekni, že teď popne zase toho bloba. Vola, kámo. Co to je? To chci.
A nevím, co čeho, ale... Musím se pokusit do toho tam jít, aspoň teda na do pizony. Ona jako ale není moc zábava. Tato situation se mi nelíbí moc. Může třeba ten přede mnou hodit do sátý týpka, co je v zóně, jako a ne mě. Ach jo, to je retard, kámo. Tak kde on musí vylézt? Nebude po něm střílet, jo? Tak jo. Kamo, jebe ti, střílej po něm! Zešel z toho háje, tak kripl. No proč ty? Fuuuuk! Dobrý. Fuuuuk! Come on, to měla být lava. Kurva. Já mám to update, že když altavnu, tak musím ještě klikat myši, abych se vrátil. Tak to by nebylo moc příjemné. Dobrý, takhle to asi moc neudělám. To je high killovka, kamaráde. Ale jsem potřebu. Ne, takže upadne pro ten loot. Ale tam nic není stejně. Tak byl fightem a co dělá? Pomalu. Já. To bez něco celé jako držím za broku teď, takže. Pozor, jak je, okay, jak je edited. Get all speed.